Případ Fremr ukázal hned několik velkých lekcí a nejsou příjemné ani pro prezidenta, ani pro panel jeho právních poradců, ani pro senátory, ani pro justici. Napsala Lenka Zlámalová z ECHO24 a Týdeníku Echo. Právě ona je dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítejte, Lenko, dobrý den. Báro, děkuji za pozvání, dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus. Tak, Lenko, když se vám nelíbilo, že Robert Fremr se vůbec dostal mezi kandidáty na ústavní soudce, tak se vám aspoň trochu líbilo způsob, jakým odešel z té kandidátní listiny, řekněme? Mně se líbilo, že to nebylo moc dlouhé. Já jsem optimista svým životním nastavením. Já jsem byla přesvědčena, že to nemůže skončit jinak, ale bála jsem se, že to bude delší, že budeme čekat. Dneska tady spolu sedíme 22. srpna. Ta zpráva Ústavu pro studium totalitních režimů měla být koncem srpna. Jsem se bála, že ten horký srpen přežijeme s panem doktorem Fremrem a neustále se hrabání v jeho minulosti, takže myslím, že je dobře, že to skončilo rychle a myslím, že co pak já, ale já myslím, že pan prezident Pavel si oddechl, že se to moc neprotahovalo. Myslím si, že to bylo po dohodě pana doktora Fremra s Hradem, protože samozřejmě čím delší by to bylo, tak by mohly vznikat i otázky, jestli ty jeho zjevné nepravdy, nechci použít slovo lži, které v zásadě, kdy uvedl v omyl senátory, protože oni se ptali, jestli jsou tam nějaké další politické případy, samozřejmě by mohly ohrozit i jeho další justiční kariéru, že ta otázka, kterou dneska řada lidí dává, jestli je v pořádku, že tenhle člověk zůstává místopředsedou Vrchního soudu v Praze, což je vlastně na území té české části České republiky vlastně poslední, pak ještě nejvyšší soud, ale jako odvolací instance pro všechny trestní kauzy, tak já tomu všemu rozumím. Robert Fremr je bez pochyby velmi chytrý člověk, takže si spočítal, že to je neudržitelné. Já, když jsem se vás ptala na tu spokojenost či nespokojenost s jeho odchodem, s formou jeho odchodu, tak jsem narážela na to jeho prohlášení, že ví, že důvěra je klíčovým předpokladem pro ústavního soudce a on, že ji nemá. Evidentně to nevadí teda na tu pozici, na které teď je, chápu to dobře, tam může jako být nedůvěryhodný. No, tak jako na ten, aniž bych chtěla já hájit Roberta Fremra, tak na tu pozici ty ústavní soudci, to je 15 v zásadě nejmocnějších lidí v zemi. Nad nimi už není žádný další hlídač. A tím já jsem celou dobu se snažila argumentovat a argumentuji v tom při svém psaní o ústavním soudu, že tady ten nárok musí být naprosto nejvyšší. Robert Fremr splňuje všechny zákonné jako pravidla, aby byl soudcem Vrchního soudu v Praze. A důvěra, no, na mě to jeho vystoupení působilo, že to zase tak jako trochu hraje. Já jsem mu tomu jako vlastně moc nevěřila, protože on přece musel vidět a při jeho inteligenci, že tu důvěru nahlodával celou tu dobu. Když se ty věci objevily, ale zaplať pánbůh, že to dopadlo, jak to dopadlo. Já jsem to četla, takže tam způsob, jakým to přednášel, nehrál tak velkou roli. Aha, ale já jsem viděla to video z té tiskovky. Vy jste samozřejmě tím pádem měla jiný dojem z toho. A já hlavně z Roberta Fremra jsem si z těch jeho veřejných vystoupení něco odnesla, tak to, že ten člověk nám vlastně jistým způsobem oznamuje, že on nemá žádné červené linie, že nemá žádné hranice. Myslím, že především Ondřej Kundra v Respektu, když se ho ptal, a pak i v interview 24, to bylo v České televizi, jako jestli vnímal nějaké červené linie svého rozhodování, tak on vlastně velmi bezelstně odpověděl, že ne, že vlastně kolem něho nebylo prostředí, kde by mu něco takového nastavovalo. A já mám trochu pocit, že on je nemá ani dneska, že on umí jenom velmi dobře fungovat v parametrech, že on je vysoce inteligentní v parametrech každého režimu a dělat to, co ten režim žádá. Ale řekněte, Lenko, kde vy sama vidíte ty červené hranice, to znamená, co do vysokých funkcích, jakýchkoliv, je ještě možné podle z vašeho pohledu? A co už možné není? Dobrá otázka, děkuji za ní. A já si myslím, ale že to funguje u každé té pozice jinak. Já si myslím, že na politickou pozici, kde vás kdykoliv, kdokoliv může odvolat, je ten nárok prostě zkrátka úplně jiný. A tam vám musí uvěřit ty vaši voliči. A když vám neuvěří, tak vás teda velmi rychle sejmou. Jo? To je tak strašně, tam tak hrozně fouká. Úplně jiný nárok je u těchto. Ty instituce jsou svým způsobem aristokratické. Já tam vidím dvě, to je Centrální banka, o které jsme se, myslím, bavili při minulé to. A tam mimo jiné ta centrální centrální banka si sama nastavila, nikoli v to, že to po ní chtělo zákon, ona si to jako vnitřní parametr nastavila prověrku na přísně tajné. Ta je teda opravdu docela drsná, právě proto, že ta banka už také nad sebou nemá žádnou kontrolu a s tou zemí, jak jsme viděli, může provést velké věci. No a u ústavního soudu nic takového není, proto si myslím, že právě v té veřejné debatě by tam měl být nastavovaný maximální nárok, pokud jde o důvěryhodnost těch lidí. No ale řekněte mi fakticky. Za mě je ta úplně jako laťka, která je nepodkročitelná. Když budeme hledat, to není nejmenší minimum. Je to, že nikdo v rámci honu za svojí kariérou třeba neublížil vědomě lidem. Já myslím, že Robert Fremr věděl, že vědomě ublížuje lidem. To pak jsou samozřejmě další věci, které jsou hodnotové, souvisí třeba s naší jako západní orientací, s nějakým spojenectvím, které za mě i ty věci třeba kolem válečných zločinů Izraela a Spojených států, pro mě jako pro řadu senátorů, podle toho, co jsem slyšela, také byly důležité, ale to, že neublížíte vědomě v rámci vašeho kariérismu lidem, je pro mě úplně ta nejčervenější červená linie. To by mělo platit na všechny vysoké funkce, nebo mluvíte teď jen o kandidátech do ústavního soudu? Tak já myslím, že hlavně, že je to velká lekce i pro nás v médiích, že bychom prostě o těch lidech se měli zkrátka snažit do toho veřejného prostoru nacpat co nejvíce informací. A v případě těch politiků, no ale tam rozhoduje volič. Jo? Pokud tady budeme mít informaci, že nějakým způsobem, když tady někdo kandiduje do poslanecké sněmovny, tak má takovéhle případy, tak je o tom je nasypat do veřejného prostoru, a pokud ho voliči zvolí, tak my to musíme respektovat. Vy z Babiš třeba. No, ale mimochodem zajímavá věc. Já si myslím, že Fremr je dál než Babiš v některých jako ohledech. Ondreje Babiše nevidíte, že by v tom předtím rokem 89, on byl kariérista, komunista, ještě velmi odporně říká, že ho tam vlastně poslala jeho matka do té komunistické strany, což teda jako, že ho ústa nebolí vůči jeho vlastní mamince, ale to je vidět, jak vnímá rodinu, konec konců, když z dětí udělal bílé koně. Ale jako nemáme příběh, že by přímo někoho udal. Možná tam byly nějaké věci v tom Petrimexu, ale že by jakhle cíleně ubližoval lidem, já jsem to tam neviděla. Jasně. A to jsem na Babiše docela specialistka. To je na rozdíl, jak se sama řekla, od pana doktora Fremra, který odsužoval... No speciálně ten poslední příběh, když... ten poslední příběh, když tam skutečně za verbální trestný čin, jasně, napadání, že když o někoho řeknete, že jsou to kreténi komunističtí, tak toho člověka poslal na 10 měsíců na tvrdou. Ale hlavně to ještě pak musel po něm opravovat prokurátor, zjemně s tím rozsudkem manipuloval. Jako to přece ukazuje, že ten člověk byl aktivistický, aby někomu něco ukázal. Tam ten hon za tou kariérou. A já jsem vlastně byla... Nedokážu si představit, že bych seděla, že bych byla vaším poradcem, kdyby vy jste byla prezident třeba a nedala bych vám tyhle informace. Já prostě začínám dělat jakoukoliv věc, tak si prostě o tom zjistím co nejvíc. Prostě jasně, chci vědět. Údajně celý ten poradcovský tým prezidenta Pavla prožívá hovorově řečeno kocovinou v tuhle chvíli a těžce to snáší. Ale máte informace o tom, jak to snáší a snášel celou tu dobu sám prezident? Tak pan prezident samozřejmě to vnímal jako velké poškození své kredibility, protože pan prezident, a toho si všimněte, on jede na obrovské vlně popularity. Já tomu trochu legračně říkám, jak on všude teď chodí na ty festivaly, jezdí na ty dětské tábory, dětičky, zvířátka, micinka. Jako je to takový druh až politainmentu, jak se v médiích často mluví o infotainmentu, tak pan prezident je extrémně dobrý v infotainmentu a on má skutečně je jistý takový jako star efekt, že když ti lidé ho vidí, tak jsou s něho opravdu nadšení. Mě třeba po té, co jsem začala dělat kauzu Fremr, tak mě psala moje kamarádka, učitelka na pražské základce a říká, no hele, to je hrozné, já jsem z toho úplně hotová, protože můj známý dělá prohradní stráž a všichni na tom hradě jsou nadšení, jak se změnila ta atmosféra, že se najednou vyvětralo, všechno je otevřené, že ten prezident chodí, navštěvuje lidi a teď do toho Fremr, co je pravda? A já jí říkám, no pravda je obojí. Pravda je bohužel obojí. Pan prezident se skutečně věnuje budování své důvěryhodnosti až tomu politainmentu, o kterém mluvím. On si uvědomuje, jak funguje na lidi, ale uniká mu podle mě ta věcná podstata výkonu té funkce. A já si myslím, že on nemá větší pravomoc než jmenování těch 15 nejmocnějších. On jich teda jmenuje 13 jenom dohromady a tam si myslím, že selhal a on má dobrý instinkty, já myslím, že to cítil. Tohle bankovní rada, řekněme, že jsou dva nejdůležitější. Do bankovní rady ale bude mít, jestli se nepletu, jenom jedno nebo dvě jmenování. Taho vlastně, bez ohledu na to, mluvím o systému. Ano, taho mine, zatímco pan prezident Zeman se nám vyřádil v bankovní radě. Tak, ale Lenko, jenom řekněte, pan prezident s tou minulostí, která mu byla v průběhu jeho vlastní kampaně tolikrát předhazována, připomínána, komentována, analyzována, tak je možné, že než se rozhodne někoho vážně prostě kandidovat, takže si nezjistí, když je to soudce, co ten člověk dělal před rokem 89? Je to možné? Mě to samotnou zaráží. Já si myslím, že tam je obrovská důvěra v ty poradce. On měl jistě dojem, že to je v pořádku, protože mu někdo řekl, že pan doktor Fremr je velký odborník, že tam byl asi pár měsíců v komunistické straně a prostě se víc o to nezajímal. Já si myslím, že to je určitá ukázka povrchnosti. On důvěřoval svým poradcům. Já bych poradce, který mě přivedli, jsem vyhodila. Protože prostě to pana prezidenta to určitě poškodilo. Co říkáte na to, že jména, která jsme byli zvyklí za uplynulé 3 dekády docela cenit, jako byly třeba Eliška Wagnerová, tak že i ona prostě v klidu předstoupí před mikrofon a řekne, no byly takové zákony, tak podle nich soudil. No a co jako? Tam ještě bych doplnila jednu věc. Eliška Wagnerová je emigrantka, která právě patřila ne přímo Robertem Fremrem, ale mezi ty odsouzené za opuštění republiky. Tak to je pikantnější. To je to samozřejmě pikantnější. Ona, čili jako kdyby ten její výrok tím dostává velkou váhu, protože ona je ta oběť a oběť nám tady najednou říká, no já si myslím, že vlastně to bylo v pohodě. Já si myslím, že tam jsou dva důvody. Za prvé vlastně ta neschopnost přiznat chybu, protože prostě ona ho schválila. Takže jako dokonce to budeme hájit, protože neřekneme, hele, my jsme s tím Fremrem udělali hroznou chybu, my jsme si toho prostě nevšimli, jo. Nechali jsme se unést. Já si myslím, že to je obecná, že trošku v té společnosti není odvaha přiznávat chyby. Ale není to vlastně úlevné? Proč to ti lidé nedělají? Máro, kdybych tohle věděla, tak si myslím, že prostě o tom napíšu knihu, nebo je to způsob, jakým pracujeme s rizikem, jako jak se bojíme. Teď si vemte, sama znáte jako Ameriku, tam prostě člověk zkrachuje, jede se dál. Přesně. A je takový jako nový začátky, určitý očistný proces. Nebát se dělat chyby. Se dělat chyby. Tohle je tady obrovský handicap. A pak je druhá věc a ta mě úplně zarazila. A to byla jistá taková soudcovský Jána bráchismus. Prostě všichni jsme jedna parta a držíme při sobě. Mě jako doktoři. Jako doktoři. A mě třeba zarazil pan doktor Pejchal, jo, bývalý soudce u Evropského soudu pro lidská práva. Když jsem četla jeho text, tak nad tím jsem úplně zírala. Vlastně méně takhle třeba freneticky vystupovala paní doktorka Janu, která také seděla v tom panelu. Ta si myslím, že se za to jako docela dost styděla. Pak byli lidé jako Iva Brožová, u kterého zase bývalá předsedkyně Nejvyššího soudu, která tam pana Fremra vzala. A u ní si myslím, že zase úplně převažovaly ty osobní vztahy, že ho prostě měla ráda. Když budete mít někoho ráda, tak zase jako hůř si přiznáte některé věci. Ale já jsem si nad tím uvědomila jednu věc, jak oni strašně drží při sobě. Ten Jána bráchismus profesní, jak je tam strašně velký. A říkala jsem si, zaplať pánbu, že tady v roce 2017 neprošla soudcovská samospráva. Já jsem si opravdu odechla, protože představa, že bychom tady měli něco jako na Slovensku, kde to fakticky vedáš k nepotismu, takovému, že se všechno toleruje, ten systém se tam recykluje a mimochodem tady těch starých komunistických typů soudce Fremra, tam ta justice plná. Ještě, že tohle se nepodařilo a apelovala bych na to, aby se to tady nikdy nestalo. Soudcovská samospráva... Ale někde funguje ovšem, že? No víte co, já jsem o tom svého času psala. Funguje v zemích, které za sebou mají složitou minulost. Funguje třeba ve Španělsku nebo v Portugalsku. Velký problém s ní mají Poláci teďka, kde samozřejmě se můžeme bavit, nakolik je to politické ovlivňování justice, nakolik je to nějaká druhá dekomunizace. Ale jako... v tom systému pojistek, brzd a rovnovách je lepší, když ty ústavní instituce to vyvažují mezi sebou. Já jsem obecně k profesním samoregulacím jsem hrozně skeptická. Já dokonce i ty různé komory, které máme, vy jste zmínila doktory, tak tam to vidíme, to funguje fakticky jako odboráři, ale třeba Asi dobře to relativně funguje u advokátů nebo architektů. To jsou lidé, kteří nejsou takým způsobem závislí na státu. A tam je možná lepší, když funguje samoregulace. Ale byla bych u lidí, kteří fakticky vykonávají státní moc, tak bych zodpovědnost nenechala na nich samých. Já bych se, jestli můžu, Lenko, já bych se vrátila k panu doktoru Fremrovi. Máte pocit, že poté, co prostě řadu let nám tady vládnul agent státní bezpečnosti. Takže jsme jakoby trošku zlaxněli, myslím všichni. A tahle kauza, že se probudila ten zájem o tu minulost? Sama jsem hrozně zvědavá, protože když si vzpomenete na některé příklady vyrovnávání se s minulostí, třeba to Polsko, jo, tam vlastně taky strašně dlouho se tolerovalo, že soudci, kteří, tam byla přímá kontinuita fakticky, že soudci, kteří soudili před rokem 89, často pokračovali ve velmi vysokých funkcích dál. U nás tam v roce 93 jakési prověrky byly. Otázka, jak byly silné, když s nimi prošel pan doktor Fremr například. No a pak tady máme takovou tu druhou vlnu denacifikace, která přišla v Německu v 70. letech, kdy se najednou děti začaly ptát rodičů a prarodičů, co jste dělali. A přišlo to vlastně za nacismu. A přišlo to po době, kdy nacisté seděli ve velmi vysokých funkcích v Německu. Já sama jsem zvědavá, co se teď vlastně bude dít. Podle mě je to ještě strašně brzy říct. To, co je možné říct v téhle chvíli, a nakonec to pan Kysela říká veřejně, že žádný předlistopadový komunista už nenastoupí do ústavního soudu, což za mě je samo o sobě dobře. A myslím, že ta kauza Fremr vlastně přinesla určitou katarzi, že spousta katarzí se neodehrává v té společnosti a tady to vlastně myslím, že pomohlo mnoha věcem. Ale mně se líbí, že to řekl pan Kysela, který neví, jestli tam ještě bude, že? V těch mezi těmi poradci. Ano, takže ale není mě tam ještě zarazila jiná věta, že řekl, že se s panem prezidentem domluvili, že to budou maximálně dva lidé s tou komunistickou minulostí. Co to je za dohodu tohle? Takže to, jak vždycky se říká, že veřejnoprávnost veřejnoprávních médií se posuzuje 5 minut Židi, 5 minut Hitler, jako, tak myslím, že takhle by právě to vyvažování nebylo. A já si myslím, že celý to nastavení, jak pan prezident nastavil výběr těch ústavních soudců, je za mě hrozně špatně. To je celý ten korporativistický model, kdy vám tam chodí nějaké nominační archy z jednotlivých institucí. Je paradoxní, že tímto systémem chtěl samozřejmě prezident být nejprůhlednější, jak průhledný být může, a totálně se to obrátilo proti němu. Protože si myslím, že ten systém je špatný a že je naprosto nefunkční, a dokonce, že je velmi nefunkční i to skládání. Tak tady dáme trestaře, tady dáme expertku na mediální právo, tady půjde paní, která dělala nadace. Já si myslím, že ta pestrost se musí projevovat zkrátka jinak. Ale a že by tam především měli sedět lidé, kteří mají myšlení ústavních právníků. To znamená, to ústavní právo je nějaké komplexnější myšlení o společnosti a pak bychom se měli dívat na to, jak ty lidé jsou hodnotově ukotvení, aby jsme tam hledali určitý obraz té společnosti. Jasně, a to se neděje. K tomu se chci ještě krátce dostat, ale mě to teď nedá. Ta dohoda pana Kysely s panem prezidentem o tom, že tam můžou být dva komunisté mezi těmi ústavními soudci. Ta evidentně vzešla tady od mladého ústavního specialisty, experta, jako je pan Kysela. Já jsem dostala dopis od Johna Boka, kde mimo jiné mi psal, s kým se dohodli o 2 komunistech v ústavním soudu? Se mnou tedy ne. Ne, ale vážně, co to je za, jakoby, k čemu je dobrý takovýhle nápad? Prostě komunismus byl zločinný režim. Tak proč bych měla mít 2 lidi, kteří s ním souzněli v ústavním soudu? No, John Bok, mimochodem, jeho velká zásluha je, že se ta kauza Fremr pohla. On ten dopis, co poslal panu prezidentovi, byl ten akcelerátor, takže tady je potřeba dát vysoký kompliment. No určitě, já to vnímám stejně jako vy. Ona samozřejmě tak... Tam sedí bývalí komunisté, sedí tam dokonce komunističtí trestní soudci, takže by vám pak někdo snadno mohl namítnout, proč teď teda máme měřit jiným metrem, zvlášť když té první vlně třeba prošel velmi ceněný Josef Baxa, že jo? Trestní soudce z doby před rokem 89, sedí tam Pavel Šámal, trestní soudce před rokem 89. Mně to připadne neuvěřitelné od pana Kysely. Pan Kysela, asi se nepletuje, asi ročník 74 nebo 75, let. To znamená, že opravdu to minulo, nebyl dospělý za toho minulého režimu a zarazilo mě to dokonce, teda nejvíc mě zarazila ta bezelstnost, ze kterým to povídá do médií. To mě na tom překvapilo nejvíc. Lenko, vy jste sama nakousla, že by u ústavních soudců primárně, jak jsem to pochopila, u kandidátů měla být vlastně dohloubky prověřována nějaká její hodnotová struktura. A já se ptám jenom, jak byste to dělala? Konkrétníma otázkama úplně. A ono se to odehrávalo třeba v Senátu. Jo? Já jsem minulý týden dělala rozhovor s šéfem Senátní komise pro ústavu, panem Hrabou, bývalý STAN, dnes ODS, který říkal, že třeba při tom prvním grilování v ústavně právním výboru, že tam se ptal jak paní doktorky Zemanové, tak pana doktora Baxy na vyloženě hodnotové otázky. Ptal se jich třeba, jak by rozhodovali v tom případě, kde už ústavní soud rozhodoval, pokud jde o subjektivní vnímání změny pohlaví. Tam to rozhodnutí bylo 8-9, bylo 7-8, pardon, bylo velmi hraniční a oni odmítli odpovědět. Tady mimochodem, to... ale tohle jsme dost, ne my dvě, ale obecně tohle se kritizovalo na amerických, na posvěcování amerických nejvyšších soudců, že se jich ptali, senátoři se jich ptali prostě, jak by rozhodovali v konkrétních případech a novináři tam dospěli k závěru, že vlastně vybírat ústavní soudce podle toho, jak by hlasovali v konkrétních případech, je úplně špatně. A na čem jiném byste se mě ptala, správná otázka, vy jste se mě přesně ptala, jako jak bych to zjistila. Tak jednak o těch lidech mám nějakou... O těch lidech, co nastupují na ústavní soudci, myslím, že by to měli být lidé aspoň částečně veřejně známí. Já jako člověk, který je ekonomicky liberální a společensky konzervativní, to bude znít trošku bizarně, ale za mě třeba ukázkovým případem ústavního soudce, který tam patří, je Jan Wintr. To je člověk, který je určitě názorově úplně někde jinde než já, který je společensky progresivista, v tom ekonomickém smyslu bude asi spíš etatista, ale my jsme viděli z jeho velmi odvážného chování za covidu, kdy byl schopný vystoupit proti vládě a říct, že ta vláda rozhoduje protiprávně. Jasně. A velmi jasně to obhájit, bylo vidět, já jsem vždycky říkala, Wintr je jinde než já, ale je vidět, že to je poctivý právník, který umí přemýšlet o společnosti. A já si vlastně myslím, že to, co jsme věděli o Janu Wintrovi, máme vědět o těch ostatních. A že to, řekněme, nějaký Wintrův test, kdybych to tak řekla, tak bych aplikovala prostě i na ty ostatní. A kdo nemá, pardon, ještě to dořeknu, kdo nemá tak dlouhý záznam, řekněme, nějakého veřejného vystupování, tak prostě jsou to ty konkrétní otázky. Mimochodem, Jan Wintr ji dostal na homosexuální manželství a on řekl, že by o tom nikdy jako ústavní soudce nerozhodoval, že to je věc zákonodárce. I to je strašně důležitá odpověď, protože ukazujete zdrženlivost. Ústavní soudce by zároveň měl být velmi zdrženlivý a měl by vnímat, kde je doména politiky. Aspoň 3 minuty, tušíme, mě zbyly, abych se vás zeptala také na něco jiného, než je pan Fremr a ústavní soud, byť je to velmi zásadní tohle téma samozřejmě. Ale ovlivní všechna témata další, tak, o kterých se tady budeme bavit. Ne, je to tak, ale vy jste už před několika lety říkala, že jste specialistkou, víte na co? Na Andreje Babiše? Na Babiše, přesně. A mě by docela zajímalo, jestli jako specialistka na Babiše v tuhle chvíli vidíte, že Andrej Babiš se ještě pohrne do vládních funkcí, jakýchkoliv, nejlépe asi té nejvyšší. A nebo jestli už je vlastně trochu mimo politiku a už se mu nechce. Já bych si chtěla přát to druhé, co říkáte. Nemyslím si, že to je tak. Nejvyšší funkci myslíte prezidentskou nebo premiérskou? Ne, premiérskou. Já myslím, že jo. Já myslím, že nesmíme podceňovat ty průzkumy, které jsou takové, jaké jsou a vypadaly by jinak ještě. Ta vláda je chronicky nepopulární a to je, myslím, že na další, to není na 3 minuty. Ta ekonomika je v zoufalém stavu. Tak, ale teď říkáte, ekonomika je v zoufalém stavu. Opravdu v zoufalém stavu. Speciálně z pohledu konzervativce, jako jste třeba vy, tak samozřejmě mu vadí, že prostě výdaje jsou obrovitánské, schodek obrovitánský, vláda má nedostatek odvahy k tomu opravdu říznout. Ale jak by to bylo, kdyby byl v čele vlády Babiš? No, tak ten schodek by byl tak vysoký, jak by nám dovolili trhy. Šlo by to až do zdi, no. Tak jsme to viděli v jiných zemích. Vidíme, co se dneska odehrává v Maďarsku, že jo. Ta inflace by taky byla úplně někde jinde. No zaplať pánbůh, že tady máme vládu Petra Fialy a já myslím, že právě to, že není alternativa, drží tak obrovskou podporu vlády v těch volebních preferencích. Oni můžou děkovat za Babiše, že si myslím, že ten výkon teda není bůh ví jaký. A mě víc to, o čem jste mluvila, tak víc mě děsí ten to, co teď popsala Hospodářská komora jako pas středního příjmu. Pro mě zpráva, že máme třetí nejnižší přidanou hodnotu v celé Evropské unii, je mnohem děsivější než cokoliv, co vidím v konsolidačním balíčku, protože my se tady pořád bavíme o tom, kdo komu vezmeme, komu dáme, co přerozdělíme, ale čím se budeme živit, to jako nějak ten základ, z toho nevychází. Vy jste ekonomka, takže si to dobře uvědomujete. Za mě je to obrovský téma pro debatu. A mimochodem zítra na dané téma tady budu mít pro rektora Vysoké školy ekonomické, pana Hnáta. Super, no přesně to je potřeba to točit, co to jde, protože já mám pocit, že to prostě není slyšet. A pro mě některá ta čísla, přestože se tím jako zabývám pořád, tak byla, protože ta Hospodářská komora vytáhla ještě některá jiná, která jsem já třeba neviděla, tak to srovnání té přidané hodnoty i s těmi chudšími zeměmi v EU pro mě bylo šokující. Říká Lenka Zlámalová, analytička z ECHO24 a týdeníku Echo, která byla dnešním hostem Osobnosti Plus, čehož jsem ráda samozřejmě. Děkuju vám. Báro, moc děkuju za pozvání, přeji hezký den a vám i posluchačům hezký zbytek prázdnin. A hezký den a hezký zbytek prázdnin, abych se nelišila, vám od mikrofonu Českého rozhlasu Plus přeje Barbara Tachecí.